jaký to bylo? Jaký to, jak bylo? Dobře, super. Krásně jsme se vyspali. Jak to fungovalo, stany, pacáky, nezvládne, počasí dobrý. Bude nádherný určitě, máme sluníčko, vychází, je to paráda. Se těšíte na výlet? Těšíme se. Jo. Podle toho severského modelu Outdoor Academy, který nabízí lidem možnost vyzkoušet si pobyt v přírodě v zimě nebo i v dalších ročních obdobích, kdy ty lidi seznamujeme s tím, jak se bivakuje v přírodě, v létě, v zimě, na sněhu, jakým způsobem se lidi pohybují po sněhu, ať se jedná o ski alpinismus nebo použití sněžnic a tak dále. A potom můžeš mít jeden stupeň pro menší kopce a druhý stupeň pro větší kopce a to tady nedržíme, jo? Takže tady takhle nasádí na špičku. Jo. A pěkně chytneš, abys nezakrýval hrany. Jo. Jo. A pěkně normálně ten pás lepíš na celou tu spíznici. Jo. To tady někdo nesekneš tou lyží, ona je docela těžká. Když se vychází na túru, tak samozřejmě důležitý, když jste jako parta, tak někdo musí převzít velení a ten musí zkontrolovat, jestli prostě ty lidi jsou tu vybavení, jestli mají všechno, že pak je těžký zjistit po hodinách, že někdo nemá pípák, někdo má lopatu a tak dále. To o lavinový prevenci si řekneme, proč je to důležité, to si řekneme v průběhu výstupu. To znamená, co by takový baťoch měl, co byste v tom baťohu měli mít, samozřejmě nějaký pití, protože speciálně pokud jdete na celý den, nevíte, jestli se na tu chatu dostanete, je dobrý mít prostě minimálně tvrdí se liter na den, ale prostě půl litru, nějakou svačinu, je to na vás, jak to budete mít. Já nosím zásadně další tlačení vrstvu, kdyby se to stalo, nebo museli mě čekat. Máte prostě něco z Primaloftu, co tam můžete mít. Zásada protilavinový je za lopata. Sonda. Pípak. To je prostě svatá trojice, bez toho nemůžete jít v zimě na žádnou túru. Krém. Jednou plnou, jednou náhradní. Krém prostě na opalování, na pusu. Tohle tak. Jsou takové základní věci, které by se měly zvyknout. A pokud začnete chodit v zimě na túry, tak bez tohle je zásada. Tohle je zásada. Tohle vlastně je kontrola pro mě, že vím, že jste všichni zaplý. Jasně, jak chceš, jako, ale... Já mám
pásky alpinistická, kdy lidé měli možnost zasvětit se do problematiky skialpinismu. Vybavili jsme skialpovýma lyžema s pásama a vydali jsme se na túru. Túra Bradlerovy boudy šla přes vysoké kolo až na Labskou boudu. Tady už to zašlápnete a tady tu spodní zase podél nohy otočíte tu spodní a jdete nahoru. To je nějaká mrtí na mě. Tuhle tu horní zasuneš přes tu spodní. Takhle, první. Pojďte se podívat. Tak výborně. Vidíte, ten přístroj nám ukazuje, že tady je jeden zasypaný, je tam jedna postavička, vidíte na displeji. A ukazuje nám vzdálenost od toho zasypaného až 90. Tady jsem měl 70 cm. No, tady někde, 70. Takže tady jsou nejblíž. Jenom to potvrdím do stran. 70. 70. Pořád 70. 80, největší vzdálenost. No, mám ho. Kdyby ho tam neměl. Příjemně překvapeni, ať se jednalo o část lidí, kteří neměli zkušenost až asi na dva človíčky se skialpinismem, tak všichni absolvovali ten program v pohodě, bez jakýkoliv samozřejmě úmy na zdraví, možná nějaký puchejř cestou nastal, ale lidi byli příjemně překvapeni, co to znamená vlastně ten skialpinismus, pobyt v zimě v horách a jak se to dá vlastně absolvovat za pomocí dobrýho vybavení v pohodě. Jako, dá se říct, že nikdo netrpěl zimou, nikdo neměl nějaký problémy, všichni byli dobře vybavení, oblečení. Po rozhovorech s jednotlivými účastníky můžu říct, že jsem i sám za tu akci spokojený, protože lidem se líbí a je docela dobrý. Normálně jako ostatní polívka, trošku zářina. No, jako... Trošku ty nudle jsou takový tvrdší, no, ale jako... Budeme zase tam. Al dente jsou určitě. Jak si jdeš, jo? Pěkný je to. Ještě si to rád zkusím zase za chvilku znovu. A chceš to tomu věnovat někdy ještě? Později. No, zkusím nějakou větší třeba někdy. Základní pohyb. Třeba na víru a to uvidím. Lezeš normálně na stěnách? Nebo? Na stěně, jo. Skály velký nějaký hory? Ne, jenom umělý. Jak se ti líbil výlet včera? Výlet, tak ten byl skvělej. Vyšel zase znovu dneska, člověk se musí vybrat. Myslím, ale to počasí taky není úplně ono. Dělal jsi to někdy, skialpinismus? Zkoušel jsi to někdy už předtím? Jenom na sněžnicích. Ty lyže jsou lepší, ne?
No, 100%. Jako o tom žádný. Uvažuješ třeba koupit si něco, nějakou výbavu na lyže, na těl? No, kdybych měl šanci, tak to dělat víc, tak určitě. No, ale když to budu dělat jednou týdně, teda jednou za rok, tak si myslím, že je lepší to si to půjčit a kdyby to bylo častěji, tak má smysl si pořídit vlastně vybavení. A takováhle akce, myslíš, že to je jako přínos nějaký pro tebe třeba, nebo že to může těm lidem ukázat, jako, že to k něčemu je? No, 100%. Protože tak jsem měl příležitost si to vyzkoušet. Kdybych si to měl učit sám a jít někam sám, tak těžko asi. Bych asi nešel. Jsi je klidně znovu na lavinový kurz nebo na... Jo, to určitě. No. A nejradši bych někam na ledovec.